Dobrý večer, vážení a milí posluchači, milá rodino. Vítám vás u komentovaných zpráv. Vedle mě je připraven Vladimír Kapal. Ahoj. Ahoj, dobrý večer. Dnes máme 13.10.2019, tedy den po včerejším sjezdu. A není svátek. A není pátek, byť je 13. Zaplať pánbu. Takže se vám hlásíme s komentovanými zprávami a ze začátku. Opět u strojů. Opět ze sluchátky na uších a mikrofonem u pusy. Nedá mi, abych nevzpomněla včerejší náš sraz, již pátý v pořadí, protože stále jsme toho celý den plni. Je to tak, Vladimíre? Ano. Bylo to úžasné. Bylo to skutečně, byla to povedená akce. Moc se nám to líbilo. Chtěla jsem vám všem, kteří jste tam byli, ale i kteří jste nemohli přijít, poděkovat, protože to byl skutečně zážitek. Z celé té řady těch našich setkání to bylo skutečně, myslím, největší. Bylo tam nejvíc lidí, bylo to nabité hosty, báječnými lidmi, za které já jsem velice vděčná. Chtěla bych moc a moc poděkovat nejen vám všem, ale jmenovitě Leoši Buckému za to, že mě pomohl s organizací. Byl to dobrý duch celé akce. Leošku, děkuju moc krát. Seš skvělej člověk. A no prostě to, jako bych musím mluvit v superlativech. Díky za všechno. Vladimíre? No, já bych rád jenom vás seznámil s tím, že já jsem se všemi našimi hosty hovořil, kteří tam vystupovali, když jsem se s nimi loučil, a mohu vám říci, že byli všichni nadšení, především lidé, kteří tam byli poprvé. Tomio Okamura, ten měl proto samé superlativy. A když jsem se optal, jak se tam mluví, on říká, no, můžu říct jediné slovo, super. Jo, Radim Valenčík říkal, já jsem tady nikdy neměl čas být, i když jsem ho zval, ale něco podobného jsem si nedokázal ani představit, bylo to fantastické a budu se snažit přijet příště taky. Marek Obrtel, ten přijel z Brna a byl z toho velice, velice nadšený a právě říkal, že nikdy nepředpokládal tak soudržnou partu lidí, kteří jsou směřováni jedním směrem, a bylo to pro něj úžasné a povzbuzující. No a u těch dalších, Jirka Kobza, to též. Byl tam poprvé a taky říkal, že to stálo za to. Že to Ivo bylo Getz. Vynikající. Ivo Getz, naprosto fantastické. Tomáš Vandas, ten už tam byl jako vždy úžasný rétor, úžasný politika, ten říkal, bylo to skvělé jako vždycky, a řekl bych, to jsou slova Tomáš Vandase, že to bylo ještě lepší než předešlé. Karel Janko, to je klasika, taky se mu to velice líbilo. Generál Blaško tam nám velice děkoval, a teďka ještě jednou řeknu, děkoval nám velice za úspěšnou a velikou pomoc při jeho kandidatuře do Evropského parlamentu, neboť uznává, a to jsou jeho slova, že my jsme byli toho, naše Svobodné rádio, největší, máme na to největší zásluhu. A on říkal, že už tam byl minulé, v květnu, no a teď, že to bylo ještě lepší a že pokud mu to čas dovolí, přijede i na další setkání. Před galantním mužem bychom teď měli dát přednost dvěma ženám. Monika Pilony a Lenka Procházková, jako vždy, výborné. Já jsem bohužel od nich... Ty kuřáku jeden. Vyjádření. Lenka Procházková říkala, že to už je jako normálně výborný, ale od Moniky jsem vyjádření hodnocení neslyšela, já jsem s ním v kontaktu, takže ta dál zpracovává některé informace. No a ten galantní muž, tak to je Ivan Kratochvíl, no. Náš kamarád. Ivan Penuš je v podstatě, jako kdyby byl v naší rodině, protože je tady velice často a
je to skvělý chlap. Biskupové z byzantského katolického patriarchátu. Biskupové mi poděkovali. Velice mi poděkovali. Já jsem jim děkoval, že přijeli z té veliké dálky od Olomouce. A teď si představte, že mi biskup Metoděj řekl, ale ne vy nám. My vám děkujeme za to, že jste nás pozvali mezi sebe a za to, co pro nás, pro byzantský patriarchát děláte. Já vám mohu říci, že návštěva obou biskupů pro mě byla velkou ctí, protože těchto dvou lidí si velice vážím. Vzpomenu jenom na slova biskupa Timoteje, kdo z nás stál v nedávné době před nataženými hlavněmi Kalašnikovů s prsty na spoušti popravčí čety a jenom náhodou byli vyhoštěni a nebyli zastřeleni. A tito stateční muži přesto nepřestali svoji činnost, a takže i oni byli nadšení, stejně jako si myslím, že jste i vy citovali, teda kvitovali skvělý projev biskupa Timoteje. A my, co jsme se bavili, a široká veřejnost i s biskupem Metodějem venku, tak i on nádherně mluvil. Mm-hmm. I vevnitř. Když jsem s ním mluvila. Ano, ano. A jenom tomu podotknu, že mi říkal, že je šťastný, že je mezi normálními lidmi. Po té, co zažíval situace třeba v Brně při tom divadle, které tam bylo to ostudném. A oni proti tomu protestovali, setkával se tam s mladými lidmi a byl zhrozen a skutečně... Ostouzen, dokonce fyzicky napadán. Ano, bylo to pro něj velice těžké. Pro tohoto míru milovného člověka a vlastně takový, to byl přímo psychický teror, který tam na něj dělali. Takže, ale přece jenom mě něco velice mrzí, protože vážení a milí posluchači, byl tam mezi námi člověk, kterého já velice si uznávám a myslím, že všichni, kdo ho znají, a sice představte si, že tam byl Luboš Blaha, který přijel... Poslanec Slovenského národní rady. Tak, přijel s generálem Blažkem a který tam seděl. Seděl tam u stolu, kde seděla i Lenka Procházková, a která si myslela, že my jsme ho viděli asi dvakrát, takže jsme ho tam pozvali, my jsme ho neviděli. A mě to nesmírně mrzí, protože Luboš Blaha je bojovník, všichni ho známe právě z kauzy Čaputové, kde našel takové informace velice důležité, co je to vlastně za člověka, za kandidátku, posléze za prezidentku. A já před ním hluboce smekám a bohužel my jsme to netušili. Kdybychom to věděli, měli jsme tu informaci, tak Luboš Blaho by určitě vystoupil taky. Samozřejmě, já jsem byl doslova naštván, když jsem se to dozvěděl, ex post, tak jsem si říkal, dopěru na práce, proč nám to někdo z těch lidí, kteří věděli a seděli tam, že tam je Luboš Blaha, význačný člověk, významný bojovník, že nám někdo neřekl, to je jedna věc, a hlavně, že nikdo z těch nám ho nepředstavil a neřekl, že tam je, protože, jak říkám, my jsme ho viděli letmo na dvou seminářích v té záplavě od toho stolku, co jsme seděli, on seděl bokem vedle nás a my jsme tam nekoukali, my jsme koukali na vás, na publikum. Jsme soustředěni na to, co my jsme ho neviděli a mě to ohromně mrzí a byl jsem celkem rozezlen i na to, že nám to ti lidé, kteří toho viděli, že nám to neřekli dřív. No tak on, víš co, není až tak u nás známý, tak samozřejmě, že s lidí většinou ho neznají nemůžou ho poznat. Ale ty, co tam seděli, tak co nám to potom říkali, ano. Tak ti nám mohli říct, je tady Luboš Blaha. Tak to byla snad jediná taková černá skvrna na... A stačilo říct jenom tohleto, že tady sedí a my bychom si ho tam určitě našli a určitě bychom ho oslovili a rád bych mu dal slovo. Jinak ta atmosféra tam byla úžasná
No a my můžeme slíbit, že pokud všechno bude v pořádku, tak příští rok v květnu se určitě sejdeme zase a moc se na vás těšíme. Jsme rádi, že jsme vás viděli naživo, že jsme se s vámi takhle setkali, protože já vždycky říkám, že rodina se má scházet a utužovat svoje vztahy, o tom to je. A je to mnohem víc obohacující, teda pro nás určitě, že jsme vás tam viděli a že jsme s vámi mohli mluvit. Za prvé a za druhý nás velice potěšila účast a i personál restaurace byl velice spokojený, takže když jsme se loučili, tak paní vedoucí říkala, tak se zase uvidíme s těmi lidmi, se všemi v květnu. Já jsem říkal, na to vemte jet. Nakonec i to parkování tam bylo poměrně dobře, bylo možné zaparkovat. No ale hlavně. Sice taky tam byl takový malý zádrhel, ale tím, že ta silnice se opravuje, tak se dalo vlastně parkovat i na druhé straně a na místech, kde by se normálně stát nedalo. A ještě jednu věc musím říct, vážení. Já moc krát děkuju našemu milému kamarádovi, ještě jednou Pepičkovi, Žižkovi, a držte mu všichni tento palce. Týden palce, protože on bude, myslím, že ve středu na angiografiku nohy. Nemůže téměř chodit a tam se rozhodne o jeho osudu. Jestli nás, Pepičku, posloucháš, držíme ti všichni palce, věřím, že ti drží palce i všichni naši posluchači, kteří nás teď to poslouchají, a prosím tě, zavolej biskupu Timotejovi. Ví o tobě, určitě by bylo potřeba, aby jsi si s ním popovídal. Máme tě moc rádi. Tak jako vás všechny. A ještě jednou děkuju. A teď už bychom konečně mohli se dostaneme k těm zprávám. O České televizi se v poslední době hodně mluvilo. Všichni jsme tušili, že tam není něco v pořádku. A ono skutečně není. Takže se podíváme na první zprávu. Česká televize jako klub kohadů. Foldyna odhalil detaily jednání s generálním ředitelem České televize. Poslanec Jaroslav Foldyna v rozhovoru pro česká média promluvil o šokujících skutečnostech z fungování České televize. Kdyby Petr Dvořák nebyl ředitelem České televize, policie by ho odvedla do vazby spoutaného na medvěda, říká Jaroslav Foldyna. Na půdě poslanecké sněmovny proběhlo několikahodinové jednání, jehož se účastnil generální ředitel České televize Petr Dvořák a členové Rady České televize, kde obhajovali činnost a hospodaření televize. Poslanec za ČSSD Jaroslav Foldyna v rozhovoru pro Parlamentní listy odhalil detaily jednání. Na semináři jsem se dozvěděl, že generální ředitel České televize a jeho žena vlastní společnost, jejíž obchodní činnost je propagována ve vysílání České televize, a to navíc zdarma. Každý, kdo si někdy přečetl kodex České televize, speciálně jeho článek 22.1, tak ví, že jde o hrubý střet zájmů, který tato část kodexu jasně popisuje a zakazuje, prohlásil Foldyna s tím, že pro ředitele zjevně kodex ČT neplatí a není pro něj víc než jen cár papíru. Ti lidé se pravděpodobně cítí tak, že pro ně žádná pravidla neplatí. Na semináři s funkcionáři České televize také zazněly podle slov Foldyny informace, které vypadají jako malá domů. Rovněž se hovořilo o zadávání zakázek bez výběrových řízení. Zazněly informace o podezřelých zakázkách České televize, kdy filmy, které je vyhrály, nejenže nesplnily kvalifikační předpoklady uchazeče, ale neplnily ani své základní obecné zákonné povinnosti a byly personálně provázány s dalšími subjekty, které se na zakázce podílely. Jedna kolegyně, která se v problematice orientuje lépe než já, doslova řekla, že to vše smrdí malou domů. Zazněly také informace o rozdávání zakázek v hodnotě desítek milionů zcela bez výběrových řízení, o účelovém rozdělování zakázek, o účelovém slučování nesouvisejících plnění. To vše s cílem vyhnout se veřejné soutěži, sdělil poslanec ČSSD pro
Parlamentní listy. Foldyna také zmínil, že střet zájmu ředitele České televize je jednoduše ověřitelný za jednu minutu nahlédnutím do obchodního rejstříku a do záznamu vysílání České televize. To ale nebyla Rada České televize schopná. Od roku 2011, kdy došlo ke zvolení Dvořáka do čela České televize, udělat neschopnost Rady České televize poradit si se svými základními povinnostmi poslanec označil za neuvěřitelné selhání. Politik prohlásil, že je nezbytné zvolit do Rady ČT lidi, kteří budou schopni poradit si se svými povinnostmi. Další variantou by mohlo být udělat z České televize organizaci spadající do působnosti státu. Vím, že se na stát a na jeho složky občané dívají a velmi často oprávněně kriticky, ale podobný střet zájmu či podobně zvláštní zacházení s veřejnými prostředky by v žádné státní organizaci nebylo možné. Kdokoliv by si něco podobného dovolil, tak bychom jej nejspíš za asistence kamer České televize viděli jít na medvěda nebo do tepláku, do policejního auta a do vyšetřovací vazby, prohlásil pro portál Foldyna. Poslanec dodal, že ředitele ČT Dvořáka propuštění z funkce pravděpodobně nemine, a to z důvodu vysoké pravděpodobnosti neschválení hospodářských výsledků televize za minulá léta. Foldyna rovněž poukázal na psychický stav jeho kolegů, kteří se semináře účastnili. Byli podle jeho slov v šoku. Co jsem měl po semináři možnost mluvit s ostatními poslanci, tak ti byli většinou v podobném šoku jako já, což se týká především poslanců hnutí ANO. Mnozí z nich jsou manažery či majiteli firem, další jsou členy kontrolních orgánů státních firem, jiní jsou právníci, ekonomové, účetní. Ti všichni vůbec nechápali, jak je něco takového možné, zmínil v rozhovoru pro Parlamentní listy a dále ukázal několik příkladů, jak ředitel České televize Dvořák a členové Rady ČT doslova mleli nesmysly, aby získali čas. Z těch lidí zkrátka nešlo vyrazit jedinou jasnou a srozumitelnou odpověď mimo té, že je v České televizi všechno v pořádku. Jenom natahovali čas, blábolili nesmysly, předkládali různá tvrzení bez jakýchkoliv důkazů a popírali čísla ze svých vlastních dokumentů, řekl poslanec ČSSD v rozhovoru pro Parlamentní listy. Foldyna prohlásil, že chování funkcionářů České televize a Rady České televize svědčí o tom, že mají pocit vlastní nedotknutelnosti. Tak, já myslím, že to je už úplně to nejdůležitější. Takže Vladimíre, 8 let si tam pan Dvořák hrabal pod sebe a svým kamarádičkům, hlavně své rodině samozřejmě, začerňoval firmy, to jsme viděli na televizi Barrandov, kde firmy, které se měly účastnit nějakých těch soutěží, byly začerněny. To znamená, že veřejnost neměla k ním přístup a zřejmě asi, no tak možná členové Rady ČT ano, ale ti si nezjistili vůbec nic. Těm zřejmě stačí, že sedí ve svých křesílkách, hřejí si zadky a nedělají nic, že pak podepíšou jednou za rok zprávu o tom, že ČT hospodaří a nejsou tam žádné problémy, že je všechno v pořádku. Prostě Rada České televize selhala právě proto, že nemá jinou povinnost než kontrolu a po dobu 8 let nebyla schopna v podstatě žádné kontroly. A co se divíš? Podívej se jenom, jak je to dlouho, co na televizi Barrandov pan Jaromír Soukup ukazoval ty kopie těch smluv, kdy byly začerněné nejenom firmy, ale byly začerněné i akce, které byly, a peníze, které za to byly vyplaceny. To, protože tady máme zákon 106 o svobodném přístupu k informacím státních a státem v podstatě vlastnícím firmám, tak tady byl tento zákon pošlapán zcela flagrantně. Jak je to dlouho? A co se dělo po zjištění televize Barrandov? Naprosto nic. Až teprve teď, to je snad rok, se sešla ta
komise a začali to zjišťovat a s hrůzou zjištili to, co tam říkal pan Jaromír Soukup. Nehledě na to, že kdyby některýkoliv starosta města v rámci zákona o svobodném přístupu k informacím pro všechny občany České republiky, protože jsou placeny z našich daní, stejně jako Česká televize, začernil nějaká data, nějaké smlouvy a dokonce i jména nebo částky, tak by čelil trestnímu stíhání. Ty občany by to určitě dali. Tady se nedělo nic. A proč ta Rada České televize, já nevím, jestli za celých 11, nebo od roku 2011, to znamená za 8 let, jestli ta rada je stejná, nebo jestli se vyměnila, to nevím. Protože to není všeobecně známo. Ale vím jednou jedinou věc. Právě proto, že si pan Dvořák šoupal domů, malou domů celý léta, tak za jeho působnost se enormně snížil majetek České televize. Například rezervní fond, který tam byl po minulém řediteli, byl ve výši několika miliard, mám dojem, že 2-3, tak ten je zcela vyčerpán. Ten je zcela rozkraden. Ví se o tom, že majitel nebo ředitel České televize, státní veřejnoprávní České televize, si prosadil u zákonodárců, za co asi, že nejvyšší kontrolní úřad paradoxně nesmí kontrolovat jak českou veřejnoprávní televizi, tak český veřejnoprávní rozhlas. Je to do nebe volající výsměch všem daňovým poplatníkům, protože my všichni musíme platit daně ve formě příspěvku té televize. A jak je možné, že 11 let nikomu nepřišlo z těch poslanců, za 8 let těm poslancům divné a neskontroloval si nárůst majetku pana generálního ředitele, který se už nyní odhaduje na 150 až 200 milionů korun. Vladimíre, pamatuješ, jak při té druhé volbě generálního ředitele České televize, jak došlo k tomu, že on byl předčasně zvolen, tam ano. Ještě nemuseli ho volit, nicméně před parlamentními volbami ho chtěli zvolit, protože už byli všichni ukorupčení. Ano, a to je tak. Tak, a podívejme se. Česká televize se ví, že dostává na daňových poplatnících 6 miliard korun. 6,5. Já to zjednodušil bych to, že 6,5. Dobře. To je jedno, 6 miliard korun. Dobře. 1 miliarda až 1,5 miliardy korun, to se pohybuje různě, dostává za reklamy. Takže má, dejme tomu, 7 miliard korun každý rok. A když se podíváte na účetní uzávěrku České televize, tak účetní uzávěrka vypadá, že 1.1. toho kterého roku je tam nula a 31.12. je tam také nula. Účetně je to podle auditorů vše správně. Oni ty čísla si rozvrstvejí tak, že co vydělají, to vydají. Je to rozpočtová organizace. Ale na co to vydávají? Jak to dělají? A kolik peněz z těch ukradených milionů a možná i miliard za těch 8 let zůstalo u těch členů Rady České televize, aby byla slepá, hluchá a blbá, to nikdo neví. A tady aspoň padaly trestní oznámení po tom vysílání pana Soukupa na Barandově, že jsou byli lidé, kteří podávali na Českou televizi trestní oznámení pro nedodržení zákonnosti, tedy konkrétně zákona číslo 106 o svobodném přístupu k informacím. A co se stalo? Policie to odložila. Soudy nekonaly. Je to jedna velká korupce. Zlodějna. Zlodějna na náš úkor. Tady se 30 let rozkrádá tenhle stát takovým způsobem, že kdyby se tady nerozkrádal podobnými zrůdami, jako je Dvořák, tak bychom dneska mohli mít 20-tisícové důchody. A tady jsme u toho. Mě tady vyčítal jeden náš posluchač, když jsem hovořil o té ekonomice, že jsem řekl, že cizí firmy tady jenom danějí svou práci a zisky odvádějí ven.
A on říká, to jsou dividendy. To prší se práce, tak to nazveme ziskama nebo dividendama. Je to jedno. Akcionáři jsou v zahraničí a tam si platí z toho daně. A tady se ten zisk udělá. Z České televize se dokonce vyrve z našich peněz, z našich kapes a rozkrade se to. Tady by to chtělo opravdu nejenom vyhodit členy rady České televize, ale obžalovat je. Přesně tak, ano. Tady by chtělo nejen vyhodit předsednice, teda šéfa České televize Dvořáka, ale celý management a zažalovat je. Jenomže, Soňo, co můžeme chtít na skorumpované policii a skorumpované soudnictví? Víme to z vlastní zkušenosti. Jeden soud rozhodne podle zákona, ale ten druhý odvolací, protože advokát je kamarád soudce, tak to otočí a 180 stupňů. To jsme právní stát, že tady tohleto dovolujeme? Ani náhodou. Banánistán, absurdistán, to jsou slabé výrazy. My jsme tady bordelistán. Neskutečný bordel stát. A navíc slušný člověk, kdyby se tohle všechno, tak to by se na něj ani nemohlo provalit, ale rozumíš, kdyby měl jenom kousek cti nebo slušnosti Petr Dvořák, tak už by měl rezignovat. Ale ten člověk si myslí, že mu všechno projde. No ale já jsem dokonce dneska právě jako reakci na to četl, že ani dvojí neschválení hospodářského hospodaření České televize neznamená automaticky zrušení, vyhození teda ředitele. Že to nemusí automaticky znamenat toto vyhození, že to bude záviset na rozhodnutí sněmovny. Protože lidé si myslí, a četl jsem to v diskuzích, no tak stačí sakra dvakrát 2017, 2018 neschválit účetní závěrku a automaticky ředitel ven. Není tomu tak. Ono se klidně může stát, že ho nějaký ti uplacení a to peníze a to víte, na to že má. Jich bylo spousta, takže to neschválí. Ale vážení, to by chtělo už konečně, abychom přestali sedět za těma pecema a udělali tady nějaký brajgl. Ne jako milion chvílek, který nám lže, ale abychom tady opravdu si vydupali naše právo. My to totiž všechno platíme. My platíme i toho hitlerjugendovského mináře. I my to platíme, že dostává peníze od českých neziskovek, Člověk plísň a podobně. To všechno platíme. Stát, rovně a jako stát. Pepci sedíme, dřeme a platíme. A proč? Protože jsme poserové vážení. Petr Dvořák by už měl sedět ve vazbě. Měli by orgány činné v trestné činnosti, měli by už konat. Tak, teď jsem a se nehledě na to, ještě jednu dodám, a ztráta veškerého majetku. Samozřejmě, propadení Podívejte majetku. Se, Rád dostal 7 let za prokázaných 7 milionů, i když já s tím jakoby mám nějaké pochybnosti. Bylo to na něj. Ale ještě mu dali, sebrali majetek a sebrali mu a musí zaplatit 10 milionů korun. Jo? Ani je nemá, tvrdil. A Dvořák 8 let krade. 8 let krade. Právě tak asi ty peníze jsou v daňových rájích a různě po světě. Ale taky v nemovitostech, on má několik luxusních nemovitostí po Praze nakoupených. Nikomu to nevadilo. Takže konfiskace. Konfiskace. To jsem se rozčila a jdeme na druhou protože zprávu. Protože my Českou televizi nemůžeme poslouchat, protože se to poslouchat nedá. A pak se tam podíváte na takové, a teď nechci být zprostej, protože není po 10. hodině, a takové, řekl bych, individua, jako je Nora Friedrichová, Václav Moravec, Marek Wollner a další, kteří jsou placeni královsky z našich peněz, který nám tady vyrvou. Já jsem proto, co navrhuje Tomio Okamura. A navrhuje to i teď další strany, některé menší, které sice nejsou v parlamentu, ale říkají to taky. Zrušit Českou televizi jako veřejnoprávní organizaci,
udělat z ní státní organizaci s tabulkovými, to znamená nepřemrštěnými platy, i s tím, že by se ty naše poplatky včlenily do daní, aby se zvyšily daně o těch 135 korun a plus, já nevím, 25, 150 korun i na rozhlas, ale ty organizace by musely zaprvé vysílat objektivně, i když v našem státě já to pochybuju za tohle toho vedení, a za druhý by se tam nesmělo takhle krást. Já ještě jsem si vzpomněla na jednu nestoudnost, když jsme teda u té České televize, jak Petr Dvořák chtěl ještě zvýšit koncesionářské poplatky. I nad, protože na dokonce říká, že by to měl platit každý, ať má nebo nemá televizi. Ano, ano. Protože, a to je taky krásný myšlenkový pochod, protože přeci i ti, co nemají televizi, tak si ji můžou koupit. Ano. Tak by měli platit. Hajzer. Tyhle lidi už prostě nevědějí, ty přesně už se tak drcají, ty už prostě nejsou vůbec soudný. No to víte, že oni prostě ze svého množství peněz z toho postu, si myslej, že koupí to už jsou nad lidi, ty ano už vůbec necítějí s nikým a s jídlem roste chuť. A přitom se podívej, co to ta, za zvratky ta Česká televize dává, jak tam lže. Vždyť to není možné. Ano, ta její tvorba, ano, to je opravdu ano pochybná. Takže jdeme na tu další zprávu. A taky je chuťovka. Okamura říká, Evropská unie prosazuje dovoz zdravotně závadného masa z Ukrajiny. Zpráva je dnešní. Je to potvrzeno. Evropská unie prosazuje dovoz zdravotně závadného masa z Ukrajiny a naše země nemá možnost to zkontrolovat. Informaci mi potvrdil ministr zemědělství Toman, když se ho na to tento týden osobně zeptal. Ukrajinci totiž maso nejprve vyvezou do Polska a když se toto maso dováží do ČR, není již deklarované jako ukrajinské, ale jako polské. Jde o to, že navíc Brusel navrhuje zvýšit dovozy kuřecího masa z Ukrajiny o dalších 50 tisíc tun ročně. Na Ukrajině není zakázáno používání anabolických steroidů a růstového hormonu k dopování kuřat, aby rychleji rostla. Použití těchto hormonálních přípravků má však negativní zdravotní dopady na konzumenty masa z dopovaných zvířat. Na Ukrajině je navíc povoleno používání mnohem vyššího množství pesticidů a herbicidů k ošetřování obilnin pro krmné směsi pro druhé unii. My v hnutí SPD, říká Tomio, odmítáme, aby se do České republiky kvůli Evropské unii dovážel takový biologický odpad. To je opravdu hnus. Obojí má negativní dopady na kvalitu drůbežího masa. Navrhli jsme v Evropském parlamentu, aby se další zdravotně závadné maso přestalo dovážet. Za poslední dva roky platnosti dohody mezi Evropskou unií a Ukrajinou, která umožňuje bezcelní dovozy ukrajinských potravin, vzrostl import kuřecího z Ukrajiny na 14-násobek. To už má negativní dopady na české i ostatní evropské chovatele drůbeže. Brusel nyní navrhuje další zdvojnásobení dovozů. Europoslanec Ivan David z SPD proto jménem vlastenecké frakce Identita a demokracie na jednání zemědělského výboru Evropského parlamentu navrhl zamítnutí dodatku k dohodě mezi EU a Ukrajinou, která by umožnila další zdvojnásobení dovozu kuřecího z Ukrajiny. My v hnutí SPD odmítáme, aby se do České republiky kvůli Evropské unii dovážel takový biologický odpad. Ty, když se ve Spojených státech profláklo, že firma Monsanto cpe GMO potraviny i do všelijakých krmiv pro zvířata, tak Američani přestali od této firmy a všech firem s nimi spojených brát, kupovat ty potraviny. Monsanto nakonec koupili Němci. Monsanto v Americe skončilo, koupili to Němci. Je na to jediná rada. Pozorně se dívat a nekupovat maso z Polska, protože to je kuřecí maso, ale vůbec kterýkoliv maso, a bojkotovat polské výrobky. Já můžu říct, že my to tak zkusíme, tak děláme, ale na druhou stranu, kdo nám zaručí, že když ta Ukrajina to vyveze do Polska,
Polsko to tom přerazí na svoji vizitku, že to je polské maso, předá to české firmě, třeba Agrofertu, ten to přerazí jako vodňanské kuře, jo, a prodá to, ale de facto to bude furt jedno a to tež ukrajinské jedovaté kuře, jak to poznáme? No, tak to je kapitalismus v přímém přenosu. Tak. A bohužel ty herbicidy se na Ukrajině skutečně používají v šílené množství. A já, když, a to upozorňuji i naše posluchače, podívejte se, když kupujete olej, eventuálně na smažení, zda není z Ukrajiny. Já jsem jednou zjistila, když jsem si zakoupila, a teď nevím, omylem, kde to bylo, neskontrolovala jsem si to přímo na místě, tak jsem zjistila, že je z Ukrajiny, takže jsem řekla, tohle ne, takže si dávám velký pozor, abych právě ten olej brala z Maďarska, ano. Maďarský, kde jsou ty herbicidy zakázány, protože právě v té mastné složce v oleji se všechno, tady ten sejrate nejvíc rozkládá, ano, rozloží vlastně a rozpustí jistě a my to potom vlastně takhle. Ale ono to se mě ještě dovolu těch potravin, je to důležitá věc. Ono, já jsem nedávno četl, co všechno za sejratey jsou v zimě, v jahodách, ve okurkách, v rajčatech a ve všem tomhletom ovoci a zelenině, která se u nás pěstuje v létě. A například v jahodách je 13 násobně překročený všechny nebezpečné složky, které vůbec tady u nás jsou. 13 násobně. U rajčat stejně tak doporučení. A nahledě na to, mi Sonja si pěstuje rajčata na zahrádce a když si to rajče vejme člověk, tak to je rajče jako z dětství, to známe. Ale ty rajčata v zimě, když koupíte, aby byla nějaká zelenina, tak si jenom škodíte, protože to je svinstvo a ani to není dobrý. To je pravda. Pozor na to. To samý melouny. A tyhle ty všechny, tyhle to jižní ovoce v zimě, to je dělaný na chemii, na umělém osvětlení a stojí to zadrek. Nekupovat, prosím, nekupovat. Škodíte si s tím. Víš, naši předkové se taky bez této zeleniny obešli. A my jsme byli nadšení, že máme teda zeleninu zdravou, čerstvou, krásnou. Prdlec. Ale bohužel si škodíme. Vlastně člověk dojde k tomu názoru, že tohle takhle to nejde, že to je špatný, že to je špatné pro organismus a že si vlastně škodíme. Takže abych se víc orientovala tím směrem, jak se stravovali naši předkové. A zavařovat. V zimě jedli zelí a zavařovat moc dobře, ale orientovat se na jabka, i když zase ty jabka z dovozu. To je to, to je, jako je tady skutečně obrovský chaos, nejsou tady řádně stanovená pravidla a jak říkám, kapitalismus ten se nedívá na levo, na pravo. A bohužel teda jde hlavně za ziskem, za jakoukoliv cenu, za cenu zdraví, životů lidí. A dětí. Nezájem. Žádná ze současných komodit by neprošla podle českých státních norem z roku 1989. Žádný. Aspoň vidíte, co nám sem z toho západu cpou za sajrajty. A co my jsme kdysi obdivovali. A co my jsme kdysi, ano, přesně tak, že oni mají. Ano, oni mají v dubnu jahody. Úžasný. Ale to, že, tak teď je nekoupíme. Takže jedli chemii. Jdeme na další zprávu. Zaorálek promluvil o kompetentnosti pražských radních v souvislosti se situací mezi Prahou a Čínou. Ministr kultury Lubomír Zaorálek se v pořadu Partie televize Prima vyjádřil ohledně situace mezi Prahou a Čínou. Podle něj budou mít tyto spory závažné důsledky pro republiku. Zaorálek okomentoval kroky pražských radních. Podle něj ukazují, že zahraniční politice nerozumí. Nejsem si jist, že pražští končele vnímají všechny souvislosti toho, kde svět dneska je a že jsou kompetentní, aby se do čínské politiky pouštěli, podělil se o svůj názor v partii. Dále dodal, že s chováním Číny není spokojený, avšak kroky, které vede Praha, vztahy mezi Čínou a Českem zkomplikují. To si pište, že má z této situace ministr zahraničí těžkou hlavu, řekl. Zároveň pověděl, že podle něj nemá Tomáš Petříček jakožto šéf diplomacie velké šance na urovnání poněkud napjatých vztahů mezi oběma
oběma zeměmi. Slova českého prezidenta Miloše Zemana nechtěl ministr kultury komentovat, jak sám řekl, škody, které spor vyvolal, ukáže až čas. Miloš Zeman se před několika dny totiž nechal slyšet, že Čína v odvetě za postoj magistrátu k partnerské smlouvě mezi Prahou a Pekingem hodlá zastavit financování pražského fotbalového klubu Slavia Praha. A říká, má to být zastaveno. A sice financování Slavia Praha uvedl Zeman v rozhovoru Jaromíru Soukupovi. Byla to nejúspěšnější čínská investice v České republice, bohužel jedna z mála úspěšných. Toho lituji, ale o to více jsem obdivoval vzestup Slavie a její úspěchy. Jestli pan primátor Hřib si připíše na konto svých politických úspěchů, nebo spíše neúspěchů to, že se ocitne v potížích pražský fotbalový klub, tak si myslím, že to může potěšit jenom Spartany, řekl prezident v pořadu na TV Barrandov. Tomio Okamura, předseda SPD, si myslí, že pražská politika nedělá dobré jméno v Číně. Právě do její propagace investuje Česká republika nemalé peníze, miliardy korun. Chce totiž, aby se do Česka vraceli čínští turisté. 600 tisíc čínských turistů ročně vytváří v Česku. Tisíce pracovních míst, dodává Tomio Okamura. Tak, to je asi to podstatné a pak je tady ještě kus o Karlu Gottovi, ale tomu se vyjádříme až na závěr dnešní relace. A navíc ten tupec, politický ignorant Hřib, oficiálně přijal představitele svobodného Tibetu na radnici s primátorským řetězem na krku. Umíte si představit, jak by to asi vypadalo, kdyby se tady chtěl osamostatnit Morava. Prohlásilo se tam pár lidí, že jsou představitelé samostatné Moravy a přijal by je primátor, dejme tomu třeba New Yorku nebo Francie, nebo teda Paříže, jako oficiální zástupce svobodného samostatné Moravy. Jak by se to asi republice líbilo? Já bych se vůbec nedivil. Čína investuje do světa ohromné částky, protože oni mají dolary a vědí, že jsou ty dolary na nic, taky investují. Podívejte se, jak hraje Slávie, protože má peníze. Protože má peníze od Číňanů. A Sparta hraje prd, protože je nemá. Křetínský si hraje na superboháče, na superboha, ale proti Číňanům je to nicka. A teď to zastavěje a já se jim nedivím. A Tomio tady u nás, když byl ve středu, tak prohlásil, že ty škody budou mnohem a mnohem vyšší, protože Číňani jsou vlastenci. A Číňani, když dostanou doporučení, aby nejezdili do Česka, protože jsme proti jednotné Číně, na co jsou hákliví, no tak oni jezdit nebudou. Jestliže tady říkal Tomio 640 tisíc nebo kolik Číňanů ročně, tak se podívejte, kolik milionů nechali ti Číňani v Českém Krumlově. Protože tam, když tam přijedete, tak tam je 10 Číňanů na jednoho českého člověka. Tam jsou jenom Číňané, oči. Jo? A tohle to všechno dělá ten politický neznaboch, idiot a Hřib, který si hraje na politika a je to asi takový politik, jako byl někdejší ministr Baudiš, za jehož působení si málem sestřelili vlastní letadlo. Okay. A i když to neudělal on, to byl Černochránky, ale on to měl pod patronací. A Hřib sestřeluje Prahu. Tak já jsem myslel, že si to, že Praha jako taková, že si to tak trochu zaslouží, protože má to, co si zvolila. Ano. Takže já vím, že všichni vy, kteří jste z Prahy a volili jste někoho jiného, tak je mi to líto, že to musím říct, ale bohužel je to tak, odstěhujte se z té Prahy. Protože to už je stát ve státě a je tam opravdu taková kumulace debilů, kteří mimochodem nejsou přímo praští. Oni se tam přistěhovali. Jsou to náplavy, jo, protože v té Praze není ani možné, aby se taková hromada blbů narodila. To je opravdu smetiště z celé republiky. Takže je mi to líto, ale kdo tam žije a zvolil si to, tak tomu přeju, aby mu
skutečně napařili. Ještě větší jako bonus, ještě větší zvýšení nájemného a nebo daně z nemovitosti. Ano, to taky. Tyhle lidé by si to zasloužili. A protože Piráti podporují migraci, tak vlastně by si každý z nich, z těch Pirátů, měl povinně vzít k sobě nějakého toho migranta, který tam po Praze běhá a že jich tam je, možná je to je, jich je tam víc než těch Pirátů, tak by si měli vzít každý aspoň dva. Ale do toho svého bytu ještě... a pěkně se užít, protože si aby pozvali... Aby toho loket. Přesně. Ale tak. Ono to má to zvyšování nájmu i praktický důvod. Počítejte. Jestliže jsou lidi, kteří dneska už neuplatí nájem, a jsou to starší lidé, a mají děti, tak jim nezbyde nic jiného se sestěhovat a ten byt opustit. Protože ho neuplatí. Budou muset jít bydlet k těm dětem, nebo budou muset jít pod most. Takže se uvolňují byty z důvodu neuplacení nájemného. A zázem tam Piráti budou šťastní, pan Bartoš bude mít orgazmus z toho, tedy že jsou tam Ivan ubytovací Varmoš, kapacity. Ivan Bartoš, že tam bude moct ubytovat své kamarády černoušky z Afriky, arabské kamarády a ti tam budou být zadarmo a z těch zdražených nájmů jim budou hradit ještě ty jejich, ty. Tohle to jsou Piráti. Prosím vás, byl tady námořní kapitán Vladimír Stadler, bude tady zase a ten říkal, když se zeptal na Piráty, podle stále platného námořního řádu, stále platného námořních zákonů, Piráti patří na Ráhno. Bohužel v Praze místo na Ráhno se dostali na radnici, na magistrát. A v Evropské unii, tam zase je to Pirátka, taky tleskají ve stoje. Je to je ta raketová, dredová, no jistě. To je, prosím vás, to je taky taková věc, ona tam tleskají tam šílené holce bláznivé, která vůbec neví, jaká by je. Grétě. Ale ona ví, ona z toho... Grétě. Jo, Grétě. Grétě. Tleskají ty debilové. To jsou debilové. Tleskají Pirátce, která chtěla zabít italské policisty. A je to hrdinka, že tady vozí džihadisty a ty, který nás mají zlikvidovat. Jedinou věc, vážení. Jedinou věc, a čím dál to bude platnější, musí se vypadnout z Evropské unie a z NATO, ať to stojí cokoliv. Protože jinak dopadneme tak, jako dopadají ve Švédsku, kde už stát rezignoval, tam už vládnou de facto muslimové, jo? Ti migranti. Vláda a politici furt si tam hrajou na NATO, ale přitom už nemají vůbec na nic vliv, protože tam vládnou migranti. A takhle to bude za chvilku vypadat v Paříži, takhle to bude už pomalu vypadat v Berlíně a jestli z toho bordelu evropského nevypadneme, tak to bude vypadat takhle i u nás. Co ještě pro Boha čekáme? Podívej se na to, říkáš na to. Turecko je v NATO. A přesto přepadlo druhý stát ze Sýrii. Má tam svoje zájmy, ano, ono prohlásilo, že tam chce vytvořit jakýsi koridor, asi 30 nebo 50 kilometrový. A tak dále, je to v podstatě záminka, jak zlikvidovat Kurdy. Ale je to člen NATO a my to podporujeme, dáváme do rozpočtu NATO peníze. Nemalé peníze. Nemalé peníze. A jak se na to chová? Nedokáže si ani ukočírovat své členy. A podívej se v Afganistánu. Tam jsou prostě tisíce vojáků. I my tam máme asi, myslím, 350 vojáků. A teďka se přemýšlí nad tím, jestli mají být, jak dlouho tam budou. Podle toho, pokud bude uzavřena mírová smlouva mezi USA a Talibánem, tak ti naši vojáci se vrátí, ale vzhledem to je naprosto nesmyslná situace. My tady máme hranice, které je potřeba chránit, ale my chráníme zájmy Spojených států v Afghánistánu. Za naše vlastní peníze. Ale jako taková ta myšlenka, že by tedy, protože už jsou tam zbyteční, že to je jenom prostě chcípající kobyla, to
jak vypadají Spojené státy a vůbec na celém Blízkém východě i Středním východě, kde jejich síla slábne. Oni prostě už jsou jaksi, je to sešup od své slávy, jdou dolů, takže tam nic jiného stejně nebude zbytné, než to, že budou muset odtamtud odejít. Je to jenom otázka času. A naši odejdou pouze s nimi. Pouze s nimi. Ale oni jen tak neodejdou. Musíš si uvědomit jednu věc. Američani byli vypráskani z Vietnamu. Tam utíkali, až jako kdyby jim hořela koudel u zadku. Utíkali tak rychle, že padali vrtulníky ze střechy, na kterých přistávali. Pokud by teďka podepsali mír s Talibánem a odešli, tak to je stejný výprask jako ve Vietnamu. Za 18 let tam nedokázali vůbec nic. Ale proč se tam držejí? A proč si myslím, že se tam ještě držet budou? Proč odlítají každý den vojenské speciály do Spojených států? Plné, když jsou tam o 80% větší opiové pole s makovicemi, než tam byly za Talibánu. No to jsou ty zájmy. To jsou ty americké zájmy a naši vojáci to chrání. A my tady, místo toho, abychom udělali to, co udělal Viktor Orbán a hlídal hranice, tak my říkáme, refugees welcome, pojďte si nás sebrat, pojďte nás tady vyžrat, pojďte nás tady zničit. Podívejte se na jakékoliv západní město, kde jsou ti migranti, jak tam vypadají ulice. A podívejte se na záběry z Ruska. Tam je čisto. Vladimír, to všechno, ta politika, to, jak se chovají politici, to je obrovské pokrytectví. Není, to je naprosto teďka už zřejmé zničení Evropy. Oni ti politici jednotlivých států, co jsou uvesla, i ta Evropská unie chtějí jedno jediné, zničit Evropu, protože to vyhovuje těm Rothschildům a těmhle těm globalistům. A já tvrdím, udělejme pro Boha všechno, abychom z těchto dvou fašistických organizací vypadli. I kdybychom se měli mít hůř, my jsme důchodci, my peněz moc nemáme, ale radši budu jíst maso jenom jednou za týden a potom jenom brambory na loupačku, ale budu vědět, že moje děti a vnuci a pravnuci, že se nebudou muset mlátit hlavou vozem, aby přežili, a že nebudou malé holčičky, pravnučky obřezávány a v 9 nebo v 6 letech provdávány za 50leté Araby. Radši bych žral chleba s máslem a vodou, než abych tohleto dopustil. No k tomu by si potřeboval ještě krávy, protože ty musí mít mlíko, smetanu a z toho se dělá máslo. Není to tak jednoduché. Tak chleba a vodu, to je jedno, ale ne, pořídit prasátku. Je to furt lepší, než abychom tohleto dopustili. Já jsem čet nedávno slně článek, Švédsko rezignovalo na vládu ve své zemi. No. Tam už se vůbec vážení... Výkladní skříň západu. Byla. Vůbec se tam už neevidují znásilnění. Neevidují. No nesmí, protože v podstatě nedělali nic jiného, než že by dělali soupisy znásilnění. Podíváme se ale do jiné země, podíváme se do Slovinska. Společným jmenovatelem do Srbska. Teď jsem se tady přehlídla. Společným jmenovatelem srbských katastrof je... A hádejte kdo? Clintonova rodina. No jistě. Stávajícímu americkému prezidentovi Donaldu Trumpovi je to třeba připomínat všude a znovu, protože sám má velké problémy kvůli svému politickému dědictví. Je přesvědčen David Vujić, srbský lobista v USA. Clintonovi se aktivně podíleli na démonizaci Srbů. Jejich politika vůči Srbům vyústila v etnické čistky. Stovky tisíc Srbů z krajiny Bosny a Hercegoviny a Kosova museli uprchnout, upozorňuje David Vujić, srbský lobista v USA a jeden ze 7 srbských inženýrů, kteří se podíleli na misi Apollo. Tedy Clintonovi podporovali žoldnéře Bin Ládina, společného nepřítele Ameriky a Srbska. Nyní žijí zcela pokojně, v pohodlí, bez náznaků lítosti. Clinton je vinen tím, že teroristické organizace obsadili svaté pole v Kosovu. Nám může pomoci pouze politicky vyřešit tento nejdůležitější národní problém, říká David Vujić.
Jeden z nejuznávanějších Američanů srbského původu, zakladatel a prezident Tesly, člen představenstva obchodní rady USA Srbsko, předseda Asociace amerických voličů srbského původu SAVA. Vláda ve Washington z části a na účet našich významných osobností konečně uznala zhoubný vliv albánských lobbystů na Kapitol. A ministr zahraničí Mike Pompeo nedávno veřejně a ostře varoval předsedu výboru Kongresu pro zahraniční věci Eliota Engela, aby přestal vyvíjet tlak, zastrašovat a obtěžovat diplomatické pracovníky Spojených států kosovskými lobbystickými příběhy. V této chvíli v Americe potřebujeme spojit významné komunity v USA, abychom mohli Trumpově administrativě co nejlépe sdělit silné obavy ohledně zjevných dezinformací o Kosovu šířených albánskými lobbysty, upozorňuje Vujic. Jsme malá země a naše diaspora, která významně prospěla americké společnosti, má omezené možnosti, zejména z finančního hlediska. Vždyť nám chyběla profesionální propagace Srbska a Srbů ve Washingtonu, zatímco na druhé straně naši nepřátelé neustále a účinně demonizují Srby. Na to utratili spoustu peněz. Srbsko je podporovat dobrovolníků a profesionálů spolu s několika bývalými a aktivními publikány z kongresu, kteří zastupují naše zájmy především díky osobnímu stylu pro spravedlnost a pravdu. Chybou našich lidí je, že věříme, že pravda je zřejmá a jako taková by neměla být dokazována, říká Tanjuk, srbský lobista. Byl jsem velvyslancem přátelství mezi dvěma národy, které bylo vytvořeno v nejtěžších dobách. Hodně jsem hovořil o příspěvku srbských vědců k misi Apollo, ale zásluhy srbského lidu za záchranu 512 amerických pilotů v roce 1944 nebyly nikdy dostatečně zveřejněny. Ve druhé světové válce nebyla zaznamenána něco jako Halliardova mise v Srbsku. A měli bychom být hrdí na odvahu našich předků. Letos jsem šel do Prenjane za doprovodu dcery a vnuka zesnulého kapitána OSN Nikola Lalic, který nastoupil na poslední letadlo v roce 1944 se zachráněnými americkými piloty, pokračuje Tanjung. Když mluvíme o Srebrenici, tak Vujic říká, že neexistuje důkaz, že Srbové spáchali genocidu v Bosně a Hercegovině. Na druhé straně všechny zpravodajské služby na světě zaznamenaly příliv radikálních islámských žoldáků do Bosny a Hercegoviny v 90. letech 20. století. Zabíjeli nemilosrdně Srby a jejich ženy a děti. Znesvětili také srbské kláštery, kostely, ale také katolické katedrály. Srbové se samozřejmě bránili a podle všech platných informací z vyšetřování neexistuje důkaz, že se dopustili zločinu genocidy, doplnil Vujic. K té masakru, jak se tady psalo v Srebrenici, tak tam se ukázalo, že tam nebyly žádné stovky nebo tisíce dokonce povražděných, že jich tam bylo asi 25 těch těl, ale hlavně oni se v tom Kosovu potom a všude jinde, v té Bosně i Hercegovině, ti údajní mrtví hlásili a registrovali při volbách. Bylo to všechno jenom jeden humbuk a lež. Ale teď tady mají totiž i kosovští stažený zadek, protože Albánii se začal rozvíjet velký tlak na to, aby vznikla velká Albánie spolu s kosovskými Albánci, který jí jdou na ruku. A proto ty zbytky, ty enklávy srbské, které v Kosovu ještě jsou, mimo jiné ve státu, který na rozdíl od Krymu nikdy neměl demokraticky zvolený puvoár, neproběhlo referendum, neproběhlo vůbec nic, zkrátka se to vyhlásilo a ten náš ministr zahraničí tehdejší, ten Kokta, on se jmenuje, sakra, se na to zapomněl, nějak jako Stauffenberg, Spáč první, jo, Karel. Karel Spáč první, máš pravdu. Tak ten byl první, který se probudil, ano, a uznal ho. A já teďka strašně fandím Miloši Zemanovi, protože on řekl, že bychom měli oduznat. Ano. Oficiálně oduznat existenci
Tak on byl i v Srbsku a tam s prezidentem Vučičem vlastně jednali. Ale má teď, s nimi dobré vztahy. Teď se žerou Albánci v rámci Velké Albánie. Albánci samozřejmě, stejně jako kosovští Albánci, to jsou především drogoví, mafiáni a drogoví díleři. Hlavní drogová cesta vede přes Albánii a přes Kosovo. A nehledě na to, že Kosovo muselo být Srbsku ukradeno, protože tam blízko ruské hranice vznikla ohromná americká základna a paní krvavá balkánská řeznice Madla si tam nahrabala veliký prachy, protože tam provozuje mobilní sítě. Ano, albánská řeznice. Podíváme se na další zprávu k našim východním sousedům, tedy dá se říct bratrům. Šéfka rezortu vnitra opětovně zdůraznila, že Slovensko se nepřipojí do dobrovolného systému rozmisťování migrantů zachráněných na moři. Informuje o tom portál Teraz.sk. Vstup na loď nemůže být vstupenkou do Evropské unie. V dnešní diskuzní relaci televize Tatři v politice to uvedla ministryně vnitra Denisa Saková. Vnější schengenské hranice musí být podle ní pevně střežena. Šéfka rezortu vnitra opětovně zdůraznila, že Slovensko se nepřipojí do dobrovolného systému rozmisťování migrantů zachráněných na moři. Reagovala tak na iniciativu, kterou předložili koncem září Německo, Francie, Itálie a Malta. Nejen země Visegrádské čtyřky V4, tedy včetně Slovenska, ale i některé další státy ji odmítají. Myslíme si, že iniciativa by vyvolala opět vznik rizika na novou migrační vlnu. Lodě, které jsou zachraňované z pobřeží nebo středozemního moře, tak mnohdy vytvářejí podmínky pro převaděčství. Máme obavy, že by se mohla zopakovat situace z roku 2016, konstatovala Saková. Poznamenala, že iniciativa otevírá dveře nelegální trestné činnosti. Ministryně také poznamenala, že Slovensko spolu se zeměmi V4 trvají na to, že je třeba řešit příčiny migrace a nikoli její důsledky. Příčiny přitom vznikají v zemích původu a transitních zemí, těm by se mělo pomáhat i finančně. Věci zrušeného tendru na nákup policejních kamer uvedla, že rezort vnitra s tímto rozhodnutím Úřadu pro veřejné zakázky nesouhlasí a odvolala se na radu. A to už je další zpráva, je toho tady víc, ale já si myslím, ještě ona se zmínila, že hrozí Evropě nová migrační vlna kvůli turecké operaci v Sýrii. A k tomu na návrh Malty, který vyústil do iniciativy dalších třech členských zemí Evropské unie, které poukázaly na to, že migranty přicházející po moři je třeba řešit i ve východním Středomoří, zejména nyní, kdy Turecko zahájilo vojenské operace na severu Sýrie, což může vést k nové migrační vlně. Vladimíre, co ty si o tom myslíš? My jsme, ještě musím říci, že jsme v předsednictvu V4 od 1. července letošního roku a budeme do příštího roku do 30. června, tedy 2020. Tak já bych řekl jednu věc, a všichni to víme. Je to řízená migrace a spát peníze do zemi, odkud to přichází, je nesmysl, je to zbytečné, protože ty peníze těm, co strádají, tak ty tam zaprvé žádný nejsou a za druhé by se to k ním nedostalo, protože tam i tam jsou opravdu tábory, kde jsou opravdu sirotci, že jsou tam opravdu ženy a starší lidé držení za nelidských podmínek. Ale tihleti migranti, když se na to sakra podívejte na těch videích, to jsou všechno namakaný, dobře živený vojáci, chlapi, mladí. Takže žádný peníze, které by se tam posílali, by nepomohly. Zadrátovat hranice, potápět všechny lodě podobných kapitánek raketových a podobných a nepustit sem žádného toho migranta, protože Evropa není nafukovací, ale ještě, aby se Evropa zachránila, západní se nedá zachránit, ale tady od nás tvrdě bránit hranice, snažit se stáhnout český vojáky,
snažit se Bištím vyhodit sociální demokracii, dát tam nového partnera, aby tam hlavně nebyl škůdce, jeden z největších škůdců, kromě Petříčka, to je Al-Hamajda, a zapojit do té obrané hranice domobranu a československé vojáky v záloze a nepouštět sem žádnou zelenou hranici, nepouštět sem migranty. A ty, kteří tady jsou, kontrolovat a pokud tady budou ilegálně, vyvážet. A rád bych přispěl, a já si myslím, že všichni naši občani, když by je nechtěli v okolních státech, odkud přišli, abychom je odvezli do země, kde odkud přišli. A jestliže tak rádi plavou, tak bych je, kdyby je nám nechtěli přijmout, tak bych je vysypal do moře. Problém je to, že uprchlíci znamenají obrovský kšeft, tak, který se dělá pro neziskový sektor, vlády na to z peněz daňových poplatníků vydávají obrovské částky a tyto peníze se přelévají mezi jednotlivými neziskovkami, už jak, ať je to přijímání nebo integraci a tak dále, ty peníze prostě se točí a z nich nasávají z těch cecíků, tady těch neziskovek, velice hladoví zaměstnanci kteří šéfové. Z toho, a šéfové, hlavně management, kteří se z toho moc dobře mají. Takže... A je jim jedno, že tu Evropu tím zničí. Je jim to jedno. Protože zřejmě svědomí už jim vůbec nic neříkám. Tak. Už neříká. Tak. Ale zase musíme skočit trochu ne tak pesimisticky, ale trochu optimističtěji. Co pak máš? Nějakou anekdotu? Ne, anekdotu nemám, ale mám tady optimistickou zprávu. Meteorologové se spletli, ano, a přiznali to. A ono má takhle teplo jako dneska, tak být skoro ještě celý týden. No tak to je báječné. A to je ideální, krásná zpráva. Takže nebudou žádné hororové titulky. To mě mrzí, já už jsem si tak na to zvykla, že bez těch hororů vlastně nemůžu. Počasí nám ukáže a tak dále. Ne, má být až 24 stupňů. No ale Vladimíre, když jsi mluvil o tom 13. o pátku, máme dneska 13., to se potkají dva policajti, ano, a jeden se ptá toho druhýho, teda mu říká, ne, ptá se, říká mu, hele, víš o tom, že Silvestr letos bude v pátek, jo? A on říká, fakt, jo, v pátek budeme mít Silvestra. Ježiši, to jsem rád. No ale jenom, aby nebylo 13. No a to já jsem ještě jednou podobný. Přijde policajt na telefonát a přijde s druhým, poslali je před místní kino. Tam leží mrtvý člověk. A ten jeden policajt říká, sakra, my musíme napsat zápis. Hele, musíme ho nejdřív ostříkat tím sprejem, jak tady leží. Musíme nejdřív napsat zápis, dokud je trochu vidět, pak to uděláme. Ve 13 hodin ve středu, v 19 hodin ve středu 15. dubna byl nalezen mrtvý člověk před kinem. Hele, ty vole, jak se píše kino? Jaký i? No, jak to slyšíš? Kino? Slyšíš to tvrdě? No tak to tam napíš tvrdě. Hele, ty, ale tamhle to je napsané jinak. No, tak to napíš biograf. No, to je to samý. Jaký i tam mám napsat? A ten koumá, ten jeden, a říká, víš co, ještě, že si to neobmaloval, to tělo. Pojď, přeneseme ho před hospodu. Tak vidíš, tak to bylo, já jsem se i zasmála. Takže no, ale to ještě řekl jeden. Já jsem myslela, že řekneš něco pozitivního. Jo, že už vyšetřují Petra Dvořáka. Policajti musí šetřit. A tak řekli, že seberou policajtům auta a motorky a budou dostávat koně. A tak dostali dva policajti kamarádi koně a ten jeden říká tomu druhému, hele, ty vole, já si ho vytuním. Jo, já si toho koně vytuním. No a jak? No já mu tady zastřihnu krásně hřívu. Když mu zastřih hřívu, tak jedou a tam ten druhý mu říká, ty brďo, ty máš ale pěkně vytuněnýho toho koně. To já si udělám taky. Tak si to udělal taky. A ten první mu říká, seš plbej, jak si je teďka ty koně poznáme? Pano, jo, to je pravda. Tak já mu zastřihnu ocas. Tak mu krásně zkrátil ocas. A tam ten první zase tomu druhému říká, ty brďo, ale to je pěkný tuning, to já udělám taky. No tak to taky zkrátil a ten první mu zase říká, tak,
A teď si zase ty koně nepoznáme. Tak mi řekni, jak to uděláme, aby jsme měli každý toho svýho. Ty, to je blbý, no, to nevím. Hele, víš co, tak já budu mít toho bílýho a ty toho černýho. Tak, tak. To jsem ráda, že se domluvili. Se domluvili. No, takže vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva, teda poslední vtip, bych řekl, tohoto týdne. A jinak ze zkomentovaných zpráv se s vámi loučím. A samozřejmě, že protože jsme probírali více jako Evropu, tak na vás ještě čekají zprávy od Terezy Spencerové, kde je i Blízký východ a právě to ohnisko Turecko, Sýrie. Takže to vám, to si nenechte ujít. A po těchto zprávách ještě budete mít možnost poslechnout si článek, který jsem načetla od Petra Hampla a který se v tom článku dotýká velice jednoho důležitého momentu, a sice toho, že přijde krize. A pakliže přijde krize, tak jak se bude projevovat a co to pro nás znamená. Je to velice krátce a výstižně v tomto článku naznačené. Takže to je... A já dodám. To ještě není všechno. Já dodám. O tomto bezpečnostním riziku státu a dalších bezpečnostních rizicích státu připravujeme společně s panem Janem Skalickým, bezpečnostním expertem, pořad na někdy v budoucnu, ale bude to opět propracované a se všemi fakty. Tak já ještě krátce zmíním, že na srazu, který jsme měli včera, jsme samozřejmě také uctili památku Karla Gotta. A i z toho důvodu, že jsme v tomto čase prožívali i takovéhle smutné chvíle, tak Martin zařadil po článku, který uslyšíte, i smuteční projev Jiřiny Bohdalové, který pronesla v katedrále svatého Víta při rozloučení Vojtěcha a Václava. Vojtěcha Václava při smuteční mši. Tak. Vážení a milí posluchači, mějte se moc pěkně, přeju vám, abyste zbytek tohoto týdne prožili v pokoji a příští týden všem hodně sil a vykročte tou správnou nohou. Naschledanou. Dobrou noc.